Širokou škálu vzdělávacích činností nabízí žákům základní škola Milady Horákové v Hradci Králové. Čtenářská a jazyková gramotnost, matematika, sport i důraz na zdravé školní stravování. To je jen výseč aktivit, kterými se škola profiluje. Nemáme žádnou konkrétní specializaci, snažíme se rozvíjet všechny oblasti. Od čtenářské gramotnosti přes jazykovou gramotnost. Máme tady výraznou jakoby matematickou tradici, protože v minulosti jsme byli matematickou školou, nebo měli jsme třídy s matematickým rozšířením. Naše škola je i velmi silná ve sportovních činnostech. Máme velmi nadstandardní sportovní zázemí, máme 3 tělocvičny a největší školní hřiště v Hradci Králové. Porozumění psanému textu, používání psaného textu a přemýšlení o něm. To všechno a mnohé další se ve škole učí v rámci čtenářské gramotnosti. Na tu se škola zaměřuje od nejnižších ročníků. Děti se čtenářské gramotnosti učí i ve školní knihovně. Já se tě budu ptát na to, jestli chodíte často do knihovny a co konkrétně tady děláte v knihovně? No, někdy se tady učíme a někdy si tady prohlížíme časopisy a nebo se tady chodíme koukat na pohádky. A čteš nějakou knížku doma teďko? Macha a Šebestovou. A se ti líbí? Jo. Nejen ke čtenářské gramotnosti, ale také ke všeobecnému rozhledu vedou pedagogové děti. Zeptali jsme se na to, co se dětem vybaví, když se řekne příjmení Gočár. Co se ti vybaví, když se řekne příjmení Gočár? Ten architekt, co tady stavěl nějaký budovy a tak. Asi ta škola Gočárova tady v Hradci Králové a taky ten architekt, který tady stavěl budovy a tak. Škola klade důraz na zdravé stravování. Nebojí se vařit trendy jídla, zkoušet nové receptury a používat čerstvé a zdravé suroviny. My jsme zapojeni do projektu, který se jmenuje Zdravá školní jídelna. Je to projekt ve spolupráci Státního zdravotního ústavu a krajských hygienických stanic. Funguje po celé České republice a nás vybrala krajská hygienická stanice do pilotního projektu, kdy v té první fázi bylo vybráno 15 školních jídelen. A od toho jsme se úplně jakoby odpíchli od začátku, kdy oni zpracovali celý program na zdravou školní jídelnu a v rámci nutričního doporučení nám doporučili skladbu jídla, nové suroviny, jako je bulgur, kuskus, nové receptury. A zrovna tady na té školní jídelně díky panu řediteli, zaměstnancům i strávníkům se to ujalo. Škola nabízí také řadu kroužků, které jsou zaměřeny především na sport a výtvarné činnosti nebo třeba vaření. V současné době navštěvuje základní školu Milady Horákové celkem 690 žáků. Z toho na prvním stupni je k dispozici 17 tříd a na druhém stupni pak 11 tříd.